Dneska se opět podíváme na Pet Simulator 99, no a konečně je to tady, další novinky ze světa Pet Simulatoru 99, no a taky co nás čeká v updateu, který bude už 16.3. v 17.00. Do updateu už můžeme vidět tady odpočet hned na začátku Tech Worldu, no a samozřejmě s updatem nás čeká rozšíření Tech Worldu, ale to není všechno, čeká nás ještě spousta novinek, nějaký novinky už jsou líknutý, o těch si dneska povíme, no a nějaký novinky budou teprve líknutý v následujících dnech, po případě až teda přijde ten update. Každopádně určitě v následujících dnech čekejte pár videí, které se budou věnovat novinkám, nějakým leakům, nějakým spekulacím a taky samozřejmě v následujících dnech se dozvíte, jak třeba na tom updateu vydělat nějaký ty gemy, protože třeba budeme vědět možná, co bude v Clan Wars, možná, co bude třeba v Exclusive Shopu, možná třeba taky něco úplně jiného. No a já samozřejmě pro vás budu zase připravovat vždycky videjka ze všech líků, ze všech novinek, no a proto si hned teď nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvoneček, ať nic neprošvihnete, nezapomeňte taky hodit palec nahoru na tady to videjko, no a samozřejmě budu se na vás těšit u dalších videí, každopádně teď už jdeme na to, cože vlastně víme o updateu, který nás čeká v sobotu, ještě jednou opakuju, 16.3. v 17.00. Jako první bychom se měli dočkat nějakého velkého změněného klan systému. Klany jsou jedna z věcí, které v Pet Simulatoru se hrozně hrotí. Lidi hrozně hrotí ty klan battle, no a celý klan battle, celý klany by měly dostat údajně docela dost velký změny. Podle Davida novej klan systém by měl mít až 10 000 řádků v programovacím systému, takže jsem zvědavej, jak ten kód bude vypadat a co všechno v tom programovacím kódu bude na to, aby se změnily ty klany. Bylo by hustý, kdyby klany mohly dostávat třeba ještě nějaký třeba klanový questy a podobné věci. Každopádně to si musíme asi ještě pár dní počkat, jinak nás samozřejmě čeká konec klan battle. Náš klan zas opět dá top 10, takže si zase odneseme tady ten stánek. Bohužel ta top 3 je fakt extrémně vzdálená, takže doufám, že v updateu to udělají třeba tak, že budou moc vyhrát nějaký odměny i třeba top 10, top 25, popřípadě třeba ta top 5 jako taková. Každopádně to taky uvidíme až v sobotu. Co ale už víme, že by mělo být přidanýho, tak by mělo být novej coin jar. Máme malý coin jar, máme velký coin jar a taky máme samozřejmě magic coin jar. No a teď bychom se měli ještě dočkat square coin jaru, což bude coin jar, ale prostě do nějakého čtverce. Takže na ten samozřejmě bychom měli mít možnost zase v sobotu se podívat. No a taky nás pravděpodobně bude čekat tady ten novej icon gift, což mě docela zarazilo, protože v tom icon giftu je vidět kosmik vajíčko, což je vajíčko, který šlo získat už před několika měsíci v Pet Simulatoru ještě X-ku. No a taky by tam měl být právě ten hoverboard, který jde získat ze starter packu, no a taky je tam enchant chest mimiky tý malý, no a samozřejmě spousta lidí začala spekulovat, takže teďkon trošku chest mimika šla cenově dolů, protože lidi se bojí, že právě bude v tom giftu, ale já si myslím, že to je limited time item a že to, co je v tom giftu, takže je časově omezený, ale že to jsou jenom placeholdery, že tam budou prostě nějaký jiný itemy. Schválně, co si o tom myslíte vy, mi nezapomeňte napsat dolů do komentářů. No a jako další, o čem se hodně mluví ve spojitosti s Pet Simulatorem 99, s Big Paintballem, s Pulse Donate a celkově s Robloxem, tak je Roblox Egg Hunt 2024, což by měl být nějaký event přímo na Robloxu. Pravděpodobně tam budeme muset hledat nějaký vajíčka a měl by to být velikonoční event. Já jsem nezažil zatím žádný Roblox Egg Hunt, žádný velký Robloxový event, ale možná tam dostaneme nějaký itemy na Roblox avatar, možná tam dostaneme nějaký speciální věci do her. Každopádně v Big Paintballu 2 a v Pet Simulatoru 99 už máme achievementy, které jsou právě spojený s tady tím Egg Huntem, takže je dost možný, že i Big Games hry budou právě s tady tím eventem spojený. Ten event by měl začínat v pátek 15.3. No a samozřejmě, pokud tam půjde získat něco zadarmíko, nebo to bude nějak spojený s Pet Simulatorem 99, popřípadě s Arm Wrestlem a s dalšíma hrama, který hraju nebo jsem hrál, tak vám o tom
100% natočím nějaký videjko. Jako další je taková jedna mega zajímavost a to je ta, že Preston napsal na svoje X-ko, na svůj Twitter: raději si nechte svoje Titaniky a Huge pro další update, a dal vlastně takovou radu, že nemáme prodávat Huge a že nemáme prodávat Titaniky. Hned se samozřejmě začalo spekulovat, že jak to, že nemáme prodávat Huge, jak to, že nemáme prodávat Titaniky. No a mělo by to být pravděpodobně spojený s tady tou novou věcí, která bude přidaná v updateu. No a tady ta nová věc, kterou teď vidíte na pozadí, tak by měla být školka, ale pozor, nebude to taková ta klasická školka, kterou teď máme ve hře, ale měla by to být školka, kam půjdou dát jenom Titanici a Hugeové. Jsem na to jako extrémně zvědavý, jak to pořeší, aby to nebylo moc OP, protože už tady ta normální školka je docela OP. Každý 2 hodiny vám hodí třeba 300 až 500 tisíc gemů. No a teď si představte, že do té školky pro Huge dáte prostě 55 Hugeů. Takže na to jsem hodně zvědavý, no a určitě bych teď neprodával žádný Huge, hlavně ne takový ty levný, jako jsou Happy Roci, a jako jsou ty Happy Computery, protože samozřejmě do té školky každý bude chtít dávat co nejlevnější Huge, abych tam mohl dát co nejvíc. Je možný, že třeba víc budou přidávat Rainbow Hugeové, Golden Hugeové, to nevíme, takový informace zatím ještě nemáme. Každopádně se na to extrémně těším a jsem zvědavej, jak bude fungovat prostě školka pro Huge a Titaniky, a nechápu, jak to, že to vymysleli, ale myslím si, že to bude zajímavý. Taky bychom se nově podle oficiálního leaku od Big Games měli dočkat 5. rebirtu, no a 5. rebirt pravděpodobně bude hned v lokaci 125, takže hned jak odevřeme tady poslední bránu po updateu, tak hned tady bychom měli mít další rebirt. Co se týká rebirtu, tak jsem hodně zvědavý, jak to bude fungovat, jestli když rebirtneme, tak půjdeme úplně od prvního světa a budeme muset dojít až do Tech Worldu, a nebo jestli 5. rebirt bude fungovat tak, že dáme rebirt a půjdeme od prvního světa v Techu. To samozřejmě nevíme, jestli budeme muset dokončit úplně první svět, první až 99. lokaci a pak ještě Tech svět, a nebo jestli začneme tady od začátku Tech světa. To samozřejmě se taky dozvíme, až když dáme ten rebirt, ale jako kdyby to bylo od začátku, tak by to bylo, myslím si, že o to zajímavější grind, kdo by jako první nafarmil na tu poslední lokaci, tím pádem získal damage pety, ale spíš se přikláním k tomu, že by to mělo být tak, že se nám to resetne jenom v Tech Worldu a pojedeme tady Tech World. Schválně mi taky dejte vědět dolů do komentářů, co si o tom myslíte, a jestli si myslíte, že bude ten rebirth jakoby celý hry, a nebo jestli to bude jenom v Tech Worldu, takže to jsem taky zvědavej a myslím si, že toho kontentu, co budeme moc dělat, by mělo být fakt hodně, co se týká Tech Worldu. Ještě jedna taková zajímavost a to je ta, že zlevnili Lucky Bloky. Lucky Bloky stály, myslím, nějakých $50 jeden ten Lucky Block, kde můžete mít jedno toho Huge s kódem, no a teď aktuálně by měly být za nějakých $35, nevím, jestli chtějí vyprodat, nevím, jestli je zlevnili kvůli nějakému důvodu, že chtějí přidat třeba nějaký nový Lucky Bloky. Každopádně bychom se měli dočkat ještě tady těch 3 nových Hugeů, který budou pravděpodobně zase s kódem. No a taky už by se nám měl blížit ten den, kdyby měli začínat odesílat zdarma tady ty Titaniky. Kdo si objednal tady ty Titaniky zdarma za to, že údajně nemají dost dobrou kvalitu, tak by mělo nám přijít snad už v nějaký nejbližší době, říkalo se březen, duben, novej tady ten Titanik. Na to bych vám samozřejmě natočil klasický unboxing, tak jako vždycky. Pro dnešní videjko by tohle to bylo všecko. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Jsem zvědavý, jak se těšíte na update, tak mi to nezapomeňte dát vědět dolů do komentářů. Já se těším moc, no a samozřejmě budu se snažit pro vás celý update streamovat, tak nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvoneček, mrkněte na ostatní videjka, hoďte palec nahoru, pokud byste chtěli, můžete mě podpořit koupením merče, jak v realitě, tak v Robloxu, no a taky mě můžete podpořit tak, když budete nakupovat cokoliv na internetu, že to vezmete přes odkaz v popisku, ať už na Oze nebo na Heuréce, všichni na internetu nakupujete a takhle mě můžete zdarma podpořit, nebo pokud si použijete Support the Creator v Army LP ve Fortnite Item Shopu, nebo zahrajete naši mapu. Díky moc za všechno, mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Čau, čau!